9, 3, 9. Hele, tohle je Max, někdo tady má být. Maxi, tohle seš ty? Nejsem. No, nahoře to vyhodou moji fotku. Tak. Mě přijde, to jsem myslím. Budeme tam třeba futbal, třeba. X obrázky. No prostě to bude mi to připadlo. Jo, promiň, to si jde to bude. Jako se tam koupil. Vím, že to osobně prostě.